Strana 8, cvičení 4, přečteme si zadání. Najděte hledané číslo, vytvořte vlastní úkoly a řešte je. Tak se podíváme na úlohu A. Které číslo je pod písmenem D, když víme, že A rovná se 2 876 350, X rovná se 1 milion, tak tomu Ačku asi patří to horní schéma, protože hledané písmeno D je zde, nebo spíš to číslo, které tam je pod ním, bude pod ním. No a Ačko je zde a tam si přepíšu tenhle ten údaj 2 miliony 876 350. Tak a teďka tady vidím, že se stále třikrát za sebou připočítává x a to má hodnotu jednoho milionu. Takže jednou připočtený x, po druhé připočtené x milion a ještě jeden milion. A já si myslím, že už tady někdo ví, kolik je d, No a já si taky myslím, že v tuto chvíli mohl, mohu svůj výklad přerušit a nechat vás dopočítat jak to, co jsme rozdělali, tu úlohu A, tak samostatně i úlohu B. Takže si přerušte video, dodělejte a potom se podíváme na řešení. Tak máme hotovo. Tak tady jste buď mohli postupně připočítávat ten milion, takže 2 miliony a milion 3 miliony, ale pozor, 876 350 a ještě 1 milion, to máme 4 miliony, 876 350 a ještě 1 milion 5 milionů 876. 1350, nebo někdo si řekl, no prostě jsou tady třikrát po jednom milionu a zrovna k těm dvěma milionům přidal tři miliony. Podíváme se na řešení, tak tady je to rozepsáno, tak a my jsme ano spočítali správně. Tak a jak jste dělali to Bčko? Které číslo je pod písmenem H? A, takže zase tady na konci, když víme, že E, takže sem jste si přepsali 12 milionů 351 714 a postupně jste tentokrát odčítali 4 miliony. No a mohli jste to udělat vlastně dvěma způsoby, 4 miliony tak, teď jsem se spíš soustředil na to, co říkám a ne na to, co píšu. Takže jste vlastně třikrát odečetli 4 miliony, 3 4, 12, takže jste mohli zrovna ubrat těch 12 milionů a zůstalo vám 351 714, no a nebo jste to mohli, jasný, propočítávat postupně, takže tady je 8 milionů, tady 351 714, já to zkracuju, to bych neměl. 4 350 714 dál. No a tady je těch už vypočítaných 351 714. Tak, máte muster. No a teď už můžete pokračovat jenom v tom, že vytvoříte vlastní úkoly, které budete řešit, anebo je vyřeší někdo ve vaší třídě.